tai chi lze neustále rozvíjet v té jemnosti a v navíjení hedvábí, to je nekonečný, protože to vnímáte čím dál hlouběji. Pro někoho je ta cesta na díl je jako a pro někoho jiného je to úžasný, protože ví, že to nemusí opouštět. Jo, například mám lidi třeba z aikida a z karate a oni dospěli do věku, kdy zjistili, že aikido už dělat nemůžou, nebo i karate taky, že je to příliš náročný. A tak začnou přecházet do tai chi. A mimochodem běžně to tak bylo, že šaolinští mniši, oni když začínali třeba s tai chi, nebo začali více rozvíjet principy tai chi, tak ti lidé byli vycvičení. Oni měli vycvičené nohy, měli vycvičené určité bojové dovednosti a pak je začali změkčovat. Začala je zajímat dlouhověkost, prodloužení mládí, životní energie a to všechno v sobě tai chi obsahuje. Thank you.